Dobrý. Jako taková rozpadlá hrozně. A byla jsem jediná, komu to vyšlo na 3 cvalový. Co? V té kombinaci. Na kolik tam dělají jiný? Sedmičku skočila moc hezky, čumě se nechala podržet až na konec. Jako šla dobře, si myslím. Opravdu. Jako taková, víš, to hezky to vypadalo, šla dobře. Teda osobně. Jo, vůbec bych tam neviděla žádný ten problém. Tady ho chce hned podržet za ty příklady, to nevyšlo na 3, každému na 2, jenom mě. Tak, super. Výborně. Číslo ty vole.